jelikož máme před sebou 25 let výročí golfio, od založení golfio klubu Hradec Králové, tak jsme si pro vás připravili rozhovory s různýma členama. Většinou to jsou členové, kteří doposud nějakým způsobem působí v klubu nebo pro klub něco přinesli. A tyto rozhovory pak uvidíte na webových stránkách a na Facebooku. A hnedka bych začal první otázkou, tak vítám tě, moc děkuju, že s náma projedeš ten rozhovor. A chci se zeptat, jak se jmenuješ, jak hraješ, jaký máš handicap a takhle něco o tobě. Tak jmenuji se Svatobr Býma a aktuálně mám handicap nějaký 4,4 tuším. Už to není jak zamladá, tak nějak samozřejmě ta práce udělala své a jsem kondiční trenér České golfové federace, spolupracuji jak s profesionálními, tak amatérskými prostě golfisty, hobby, dejme tomu golfisty taky, zkrátka kdokoliv, kdo se chce třeba zlepšit trošku jakoby skrz fitness, chce zlepšit svůj handicap. Já už tady úplně nejsem aktivní, já obecně jako v golfu už jako se svojí hrou tak nějak jako úplně jako nějak neaspiruju nějakých jako vyšší příček, ale jednou, dvakrát za rok se vždycky snažím si zahrát nějakého Mikuláše a, jasně. Nebo třeba teďka 25 let, který hrajeme dneska. Super, tak jo, druhá otázka. Jak se vůbec ty a golf, jak to začalo obecně? Začalo to asi mým tátou, který mě sem přivedl na driving, kde jsem, tuším, že to byl nějaký dětský trénink, který vedl pan Drbal. Ten mi dal do ruky pětku železo, tuším, že to byla. A první vzpomínka byla asi, že jsem s ní odpálil 100 metrů a připadal jsem si, že jsem ten nejdelší jako na drivingu. Rozumím. Nebo všude, jo. Takže to si pamatuju vlastně slovo pana Drbala, kdy mi říkal vlastně, jo, tak to je jako slušný. Tak to jsem si říkal, jo, tak to jo, to asi mi to jako jde, no. To byla asi taková první vzpomínka. Tak super. Jinak mám upřímně úplně stejnou vzpomínku, protože tady na tom hřišti jsem taky začínal, to můžu taky říct. A poslední otázka, jak nějaká vzpomínka nebo něco zajímavého z golfového turnaje nebo s nějakým klubem, zažil jsi něco? A já si myslím, že to bylo asi jakýkoliv výjezd, ale už to byly mládežnícký turné do 16, do 18 let, jsme jeli jako prostě tým, nebo například prostě liga, kterou jsme hráli, každý ten výjezd byl opravdu jako zážitek. Legendární byl to zážitek, asi bych nešel moc do detailů, ale opravdu jsou to skvělé vzpomínky, které jsem nezažil v žádným jiném klubu a jsem za to moc rád. Jasně. Tak super, velice děkuji za rozhovor, díky, že jsi to, ať se ti daří, pěknou hru a zase třeba někdy na turnej. Díky, za 25 let třeba. Přesně tak, díky.